lepšího hosta. A tím není nikdo jiný než kouzelník Bistenvagie Pavel Kožíšek. Dobré ráno. Ano, krásně, dobré ráno. Co je u vás nového? No tak u nás je pořád něco nového samozřejmě, tak v ten předvánoční čas už jsme začali hrát náš vánoční speciál pro celou rodinu. Kouzelné Vánoce a nep já nejsem Ježíšek, ale Kožíšek. Pavle, já jsem se chtěl zeptat, protože musím využít toho, že vás tady mám. Co jsou to takové ty různé obory toho kouzelnictví, tedy moderní magie, mikromagie, jsem si vypsal, iluze, mentální magie a další záležitosti. Mohl byste to vysvětlit trošku? Tak obory moderní magie se právě dělí na různé kategorie. Takže mikromagie, jak už název napovídá, to jsou taková menší kouzla, drobná kouzla u stolu s těmi miniaturními předměty. A opak je mikromagie je zase obor, kterému se říká iluze. Takže typickým představitelem oboru iluze je iluzionista David Copperfield. Ten právě předvádí ty obrovské věci. No a potom je to. S kým se znáte osobně? No, měl jsem to štěstí, že jsme se na chviličku potkali, když tady byl v Praze, takže mě překvapilo, jak on je relativně nepříliš velký, co se o něm povídá, jo? Protože on, když je na jevišti a všimnete si bedlivým okem, tak si všimněte, že nikdy jeho kolegyně nemají boty na podpatku. A architekti dělají mu scénu, stolečky a rekvizity, dekoraci tak, aby on vypadal, jakože je mužný, ale není to žádný. Teď jste mě připravil o iluzi. Není to žádný čahun. A když si všimnete, budeme muset zavést tady, protože podívejte se. To je hrozné, já se musím držet, pořád se musím ještě natahovat. Já taky trpím napoleonským komplexem, takže já, když přijímám nové kolegyně do divadla, tak můj první dotaz je, a kolik měříte? Jako? Ale počkejte, tak ale kouzelník přece nemůže měřit hodně, když vy se musíte vejít do těch krabiček různých, abyste mohl zmizet. To tak, jo, ne? Ale to je zase strašně zavádějící. Já kolikrát mám mladý hubený tanečnice kolegyně a oni se tam neposkládají. Jo? A potom je schopen, mě se tam vejít technik, do kterého byste to v životě neřekl, že se do té rekvizity je schopen vejít. Opravdu je to strašně zavádějící. Možná jako. Záleží na honoráři, který nabídnete. Ty no, přemýšlím, jestli nějaký technik není tady mezi námi? Ne. Ne, nemusíte. Třeba Houdini, ten si vybral malou holku kvůli tomu, aby se vešla do toho kufru, ne? No tak ano, tak jeho manželka byla taky drobnější, ale jak říkám, není to úplně o té výšce. Je to o tom, co nám tělo dovolí, a já některé kolegyně docela v divadle trápím, když já rozcvičuju, co všechno musí umět a jak musí dostat to tělo do jaké polohy. V tom případě mi tedy přijde úplně protimluv, vy si tam berete přece modelky, a to je, jak známo, jsou dlouhé, hubené. Ty jsou neskladné, ne? No, jak právě zase, jak která, jako jo, je to strašný, ale já kdybych vám musel ukázat, jako co oni musí udělat, jako jo. Tak se třeba ukážeme v druhém stupu. S Veronikou. No, Veroniko, schválně, jestli byste prošla k nám do divadla, jako jo. Tak to zkusíme, pojďme kouzlit. Zkusíme tě smotat potom někdy. Tak ten první stup jsem si připravil pro děti, to jak jsem říkal, hrajeme kouzelné Vánoce, takže teď si zahrajeme tak trošičku na děti, vrátíme se do světa hravé dětské fantazie, jo, a my na jevišti máme takový obrovský stromeček, já tady jsem jenom vzal jeden takový malinký. Veroniko, prosím vás, ukážeme, že tady máme několik ozdobiček v té síťovce, od každé barvy vyberte jednu, máme tam zelenou, jako tam máme ještě rychle modrou, zlatá a červená, tak vraťte zpátky, teď prosím, aby to nevypadlo, že jsme domluvení, prosím, zakrejte si oči, nedívejte se a sahněte si do té tašky a vyndejte jednu barvu, je to úplně jedno jakou, jednu jenom, dobře, takže hele, Veroniko, no. Dámy a pánové, holky, kluci, pokud jste u televizní obrazovek, máme červenou. Už se můžete dívat. Už se můžete dívat. A teďkon vy si zahrajete na kouzelníka. Ano, ano. Jo? Takže odložte si ten. Ne, teďka uděláme pár magických pohybů. Já vám teda vezmu takhle ty věci. To dáme pryč. Já tohle to taky zahodím. Potom, a teďkon prosím vás, potom, jo, vaším úkolem. Už víme naše kouzlo. Znáte nějaký kouzelnický zaklínadlo? Abrakadabra. To by mohlo fungovat, no. Petře, jo. Takže uděláte takhle pár magických pohybů. Ano. Řeknete abrakadabra. Teďka se mu červená byla, že ano, to byla červená zobička, červená, jo? Takže pozor, teďka uděláme pár magických pohybů. Abrakadabra. Zkuste to. A počkejte, ale nad čím? No nad tím zavalým stromečkem. Vy jste tam hodil i dobrý výraz, tak? Zkuste to abrakadabra. Tak. Abrakadabra. A teďkon společně to odevřeme, hele. No yeah. Hele, prošel jste, hele. Tak vy byste jako kouzelník prošel, protože tam je stromeček se samýma červenýma ozdobičkama. Počkej, abyste se fakt nedomluvili. Ne. To funguje pokaždé. Každé božskou, představení. Kápni božskou, v zákulisí. Ne. Fakt? Já jsem tam nevině. Každé představení máme jinak ozdobený stromeček u nás v divadle. Tak já červenou ráda, takže to asi takhle výborně klaplo. A prozradíte nám to nebo neprozradíte? Ne, tohle kouzlo neprozradíme. To je škoda. No. Kouzla se neprozrazují, protože když kouzelník prozradí princip kouzelnického tajemství, tak to kouzlo ztrácí to nejcennější. A to je právě pocit okouzlení a pocit tajemství. Tady existují ty pořady, kde se to ale... To je něco jiného. Já už jsem přišla o tu iluzi, že David Copperfield je mužný, prostě jsou to ustřelený kecky, tak tím myslím, že končíme. S Pavlem Kožíškem budeme kouzlit dál a teď se podívejme na nabídku České televize. Yeah.
známý svou okázalostí, dokáže natočit taky střídnější snímky. There was a end, but it wasn't the end. I'm always a brand for freedom of speech. I think I've always had a fascination with the violence. No a my se v 8 hodin a 6 minut opět vracíme ke kouzlům, magii a trikům, které nám tady předvede pan doktor Pavel Kožíšek. A ještě předtím, ještě předtím bych poprosil naši režii, aby nám ukázala telefonní číslo, protože tentokrát se budeme připravovat na kouzlo s jedním z našich diváků, čili vy nám můžete zavolat na číslo za chviličku, ho uvidíte, 596 11 33 55, pokud se chcete stát součástí toho dalšího kouzla. Jak to, že jste doktor, Pavle? No tak já jsem doktor filozofie, abychom to uvedli na pravou míru. Já jsem studoval kulturní a sociální antropologii a to byl obor, který mě strašně bavil, protože mě nechali dělat práci, která mě opravdu zajímala. A já jsem diplomku a potom i doktorát psal na téma moderní magie jako nástroj sociokulturní manipulace. Když jsem se pokusil v takovém historickém exkurzu zmapovat, jak se kouzelnické triky vyvíjely a jak byly hlavně zneužívány pro různé mocenské, politické či čistě prospěchářské účely. To se fakt dělo. No jasně, ježišmarja, od nepaměti, samozřejmě. Když si vezmeme, určitě jste viděl taková kouzelnická klasika, kdy kouzelník spojuje takové ty čínské, takové kroužky. Ano, spojí, ano. Rozdá kroužky, ano, že, ano, a potom ano. To pospojí. Někdy rozpojí. Se mu vrátí. Někdy se mu vrátí. A někdy ne. A někdy ne, jako ve filmu Obecná škola, přesně tak. No ale původně se tohleto kouzlo předvádělo ve starých čínských chrámových obřadních síních, kdy právě velekněz měl zavěšenou posvátnou lampu, tu sňal, měli právě zavěšenou na řetězu z kovových kruhů, sňal, postavil na oltář, rozpojil ten řetěz z kovových kruhů, rozdal kroužky věřícím, oni si vyzkoušeli, že opravdu jsou pevný, zase to pozbíral, pospojil ty jednotlivé kroužky v jeden zase celistvý řetěz a posvátnou lampu zavěsil zpátky na ten oltář. A tak to dokázal, že má nadpřirozené božské schopnosti. Pochopitelně dneska už by tomu asi nikdo, kdybych přišel Veroniku a dal vám kroužky, asi těžko budete věřit, že mám nadpřirozené schopnosti. Ale jo, tenkrát pochopitelně ve staré Číně to brali jako obrovský zázrak, ale dodnes se tomuhle kouzlu po celém světě říká kouzlo s čínskými kruhy. Tak nám teď se dovolala, nebo dovolal někdo. Dobré ráno. Dobré ráno. Máme někoho. Halo. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak kdo se nám dovolal? Dobrý den, tady Jaroslava Blahová Trabendová z Uherského Brodu. Takže paní Jaroslava, říkám to správně? Ano, Jaroslava. Tak, Jaruško, jestli můžeme, vyzkoušíme spolu takový malý experiment. Je to experiment s lidskou myslí, to znamená, může a nemusí se nám to úplně 100% povést. Já si vás jenom telegraficky vyspovídám. Tak jste paní Jaroslava, můžu se zeptat, kolik vám je roků? 30. V jakém jste znamení? Střelec. A růžová nebo fialová? Růžová. Dobře, žirafa nebo mravenec? Žirafa. Dobře, a letadlo nebo schody? Prosím, nerozuměla jsem. Letadlo nebo schody, rychle. Schody. Schody, dobře. Takže podívejte se. Já tady mám takhle tři políčka a budeme si hrát. Ještě jednou podotýkám, je to experiment s lidskou myslí. Může a nemusí se nám to úplně 100% povést. Já vás požádám, začneme něčím jednodušším, jo? Vyberte si nějaký geometrický útvar, ale nic neříkejte, jo? Čtvereček, trojuhelník, kroužek, co budete chtít, jo? Takže počkejte, já tady mám první. Tak, Petře, já vás požádám, tady máte zámeček. Zadělejte mi první údaj a to je... To zamáčknout úplně. Zamáčkněte to, víte, že jo, geometrický údaj, tak. A pro kontrolu už nám prozraďte, co jste si vybrala za geometrický útvar. Jaruško, povídejte. Kolečko. Kolečko, bezva, takže já pro jistotu nakreslím kolečko. A teďko, máte druhý úkol, to už bude složitější. Vyberte si v duchu nějaké dvojmístné číslo. 33, 59, co budete chtít. Záleží to jenom a jenom na vás. Tak já si myslím, že jsem vás odhadl. Zase, Petře, prosím, zadělejte, aby si snad někdo nemyslel. Zaděláme a tak. Stihla jste si myslet vůbec? Ano. Petr ano. Zadělal a vy už nám řekněte, jaké to bylo dvojmístné číslo? 12. Ano, přesně tak. Takže 12. A teďkon pozor, jo? Máme tady poslední údaj. Vyberte si jedno mužské české křestní jméno. Ano, ale ještě mi ho neprozrazujte, já to tady musím napsat. Tak mužské české křestní jméno. Je vám to jasné, Jaruško, jo? Takže pozor. Ano, takže zase, Petře, zaděláme. Máte už vybranýho toho chlapa?
Ano. Tak, a teď povídejte, koho jste si myslela? Zdeněk. Byl to Zdeněk. Zdeněk. Ježiš, já pospíchám, tak to mám. Čekejte, snad to na... Zdeněk. No to jsem tomu moc nepomohl, ale dobře, víme to, víme tak, to. Tak, víme to. Takže no, je tam Zdeněk. Teď se podíváme, jestli se mě povedlo uhodnout aspoň něco, jo? Takže Petře, tady máte klíček a jdeme na to. Tak otevřete první údaj, ten je nejjednodušší, protože tam jsme neměli za tolik alternativ a tolik možností. Takže máme tam první geometrický údaj a takže koukejte. Takže jste říkala kolečko a... A je to kolečko. Otevřeme rychle dvojku a to je dvojciferné číslo. Tam už těch alternativ je samozřejmě mnoho. A i tentokrát jsem vás, Jaruško, odhadl. Petře, ukažte. Je to 12. No a poslední jméno. Těch je samozřejmě také několik desítek v českém kalendáři. A i tentokrát jste byla úžasná. Hele, je to Zdeněk. Takže já děkuju moc Jarušce za to, že byla naprosto fantastická, naprosto spontánně odpovídala. A dneska se nám povedlo uhodnout všechny tři údaje. Nejmenujete se příjmením Kožíšková? Ne, bohužel ne. Nebyli jste domluveni. Tak. No jste, co vy na to, hele? Vy nejste vůbec doktor filozofie, ale doktor magických věd, to není možné. No tak jako když je dobrý divák, tak se to povede, ale jako někdy diváci zlobí a není to úplně ideální. Jaruška ale byla fajnová. Většinou chlapi zlobí. Je to zvláštní, jo. Ty ženský jsou takový empatičtější, takže ty za stolik nezlobí. Ale když vám jdou na ruku, prostě. Protože ten chlap na to chce přijít, jo. Je to v nás, jako my jsme jako ty kutilové, takže někdy jako s tím úzkým publikem je to trošičku složitější ta spolupráce. To oni se řeknou tak a Justce usnu a just budu to říkat úplně přesně naopak. Jako. No tak víte co, my musíme totiž uhádnout, na co ty muži myslí, takže proto se vciťujeme. Takže třeba vím, že pokud v kuchyni uděláme nějaké škvarky nebo bůček, tak si myslím, že s tím rozhodně budeme mít úspěch. Zatím děkujeme. Rozhodně taky víme, že pokud upeče něco Česká televize, tak se na to její diváci rádi dívají a tady je nabídka. Nekonečnou pustinou s jižním křížem nad hlavou. Tak to pomaly prejdeme celé. Míří za novým dobrodružstvím. Aby ty zatracený auta dojeli až do konce. Trabantem z Austrálie do Asie. Tak co? Dobrý. Ve středu na dvojce. Dávají peníze tam, kde je jich nejvíce zapotřebí. Mě to dělá radost, že dělám radost druhým. Jsou některé děti, kteří se třeba do té školy těší a třeba tam ani nějakou dobu nemůžou. Nevím, jaký budu prostě otec. Nový dokumentární seriál Filantrop. Každou sobotu a neděli v podvečer na dvojce. Se domluváte kouzit, zase, ano, ale domlouváme si, že budeš stát tady. Já? A vůbec nevím proč. Já jsem si na vás něco připravil, jo, hele. Bude to bolet? Ničeho se nebojte, hele. Ničeho se nebojte, hele. Koukejte, já takhle tady zabalím tu lahev pořádně pevně. My už máme málo času, tak musím pospíchat, abychom to všechno stihli. No. Takhle, postavíme se, aby to bylo dobře vidět, jo? No. Tady máme tu lahev. A ta lahev, nic nedělejte, nebojte se. Ta lahev takhle prostoupí tě vaším tělem a tady takhle vystoupí, jo? Jste říkal, že to nebude bolet. Nebojte, ale takhle tady prostoupí a tady takhle vystoupí. Je vám to jasný? No, hele, je mi to jasný, pozor, ale... připravte se, pozor. 3, 2, 1... Yeah. A koukejte, no a můžete to vyzkoušet někdy doma. Můžu taky. Jasně, můžete taky. Trošku to bolelo. A koukejte, pro vás taky mám, Veroniko, něco. Hele, koukejte, tady si zkontrolujte ten lísteček. A já tady mám tiskárnu, není to ale obyčejná tiskárna, je to kouzelnická tiskárna. A koukejte, hele, jak my kouzelníci dokážeme krásně tisknout peníze, ale i velký peníze, koukejte na to. No, tak jo. Z normální tiskárny samozřejmě to vyleze vyčištěný, ale to, že to je kouzelnická tiskárna, tak koukejte na to, hele. Můžete si zkontrolovat, že ten papír je opravdu normální. Je, to kdybyste pokračoval, tak aspoň něco mám, zase prázdný papír. Dobře, tak já vám teda něco vyčaruju, koukejte na to. A kontrolní otázka, jestli pak víte, ukážeme takhle na kameře, aby to bylo hezky vidět, jak tady to zalejzá a tady to hezky vylejzá. Jestli pak víte, která slavná česká žena je na 500 naší? Destinová? Ne, Božena. Němcová. Ano, tak. Ta je tam normálně, ale protože jsme v dobrém ránu, tak koukejte, my tady máme jinou úspěšnou českou ženu. Takže ukážeme na kameru. Koukejte na to.
Veronika Poláčková, tak to je můj dáreček pro vás. Ne, děkuji. Tak počkej, to mi přijde trošku nespravedlivé. Do mě mlátí flaškou ještě ke všemu prázdnou. A ty dám ještě a pro ženskou se tisknou peníze z její podobiznou. Příště to otočíme. Ale jo, nebojte. To doufám. Já už mám dneska vyděláno, děkuji. Už máte vyděláno. Dobře, výborně, tak já si řeknu o tvůj honorář. Co? Ne, ty máš tu flašku. To bylo zase kouzlo ode mě. Musíš si ho zasloužit. Pavle, my ještě na vás máme totiž jednu otázku, protože to je naše dnešní soutěžní. A tak schválně, jestli budete vědět, kdo uzákonil, nebo kdo rozhodl, že 1. října je Den seniorů. Dáme vám tři možnosti. Ano. Světový den seniorů, buď to je. Světový svaz seniorů, ano. Nebo RVHP, tu určitě znáte, Radu vzájemné hospodářské pomoci, anebo to mohlo být valné shromáždění OSN. Tak za A, za B, nebo za C? Já bych řekl za to C teda. A dozvíme se správnou odpověď. Doktore, vy jste neuvěřitelný. Teda vy víte úplně všecko a co nevíte, to si vykouzlíte, protože máte pravdu. Jsem se trefil, jo. No, jako nejste sám, ale strefil jste se, že je to valné shromáždění OSN a společně s vámi dobře odpověděla Alena Sobotková z Brna, Vanda Bajerová z Kopřivnice a také Eliška Rašková z Kopřivnice. Takže gratulujeme a posíláme některé z cen, takže vidíte, že jsou tam CDčka nebo také koncert a nebo knížky. Gratulujeme a Pavle, já se teda ještě jednou zeptám, protože je pravda, že tímto způsobem bavit lidi je opravdu velice příjemné. Vy, jak o vás vím, se tomu věnujete už od útlého věku a to vám nevadí, že existují takové ty pořady, které to odtajňují a co vy pak musíte vymýšlet nové věci? No ty pořady samozřejmě kouzelníkům na jednu stranu trošičku uškodily, ale zase na druhou stranu to vzbudilo obrovský zájem zase o živá kouzelnická představení a zase je to motivující prvek právě pro nás kouzelníky, abychom vymysleli něco nového. Takže zaplať pánbu za to, že jsou televizní pořady. Samozřejmě hlavně já mám rád ty, kde vystupuje David Copperfield a podobné hvězdy. Zde světové magie. A vy navíc ještě si pěstujete konkurenci, protože malé děti učíte taky, jak kouzlit. Ano, no, protože kouzelník je trošičku jako schizofrenní povolání. Na jednu stranu nesmíte kouzla prozrazovat, ale zase, když bychom my kouzelníci neprozradili nic té mladé nastávající generace, jak by se nemohl narodit žádný nový kouzelník. No. A další záležitost, my jsme si tady dneska povídali o tom, jakým způsobem zabavit to dítě. Vy ho můžete učit kouzlit, ale já bych začal třeba na takovém příměstském táboře s Pavlem Kožíškem. To jste mě teda dostal, to musí být. Ano, děláme kouzelnické tábory pro děti, takže vy můžete se přijet podívat, protože my potom tam děláme závěrečný představení, kdy ti dětičky ukážou, co se naučili. A to se přiznám, že to mám největší trému. Jo. Já když vystupuju sám, tak dobře, v pohodě, známe to. Ale když vidíte ty prcky, se kterými se tam pipláte, no. Který něco učíte, no. Tak potom já mám obrovskou trému, aby se to všechno povedlo. No, já se přiznám, že já potom vždycky jako jdu prý něco dělat do zákulisí, ale jsem takový trošičku oslzelej, protože. Jako když tam vidíte ty děti, jak se strašně snaží a jak to prožívají, takže práce s dětma mě to zkrátka baví. Ale to neznamená, že vy byste to balili do důchodu, nebo že byste jenom učil, vy také aktivně vystupujete, udržujete se v kondici, skládáte se do krabic. No jasně, zaplať pámu to šlape, takže pokud diváci mají rádi kouzla, jsou zváni na naše představení po celé republice nebo u nás Divadle kouzel. Pavle, moc krát děkujeme za návštěvu. Musím teda říct, že dneska byla opravdu kouzelná a krásná. Doufejme, že se nevidíme naposled. Něco si z toho i odnášíme. Zítra doufám, že tu naší vysoko posazenou laťku nepodlezeme, zveme vás i na zítřek. Co tam bude? Ano, budeme vyrábět adventní věnce na první adventní neděli. Bude tady řeč i o tom, jestli ta elektronická evidence tržeb se nějakým způsobem a jakým dotkne i nás spotřebitelů. Provoníme to tady typicky vánočním kořením. A přijde režisér Dušan Rapoš, jestli si pamatujete na Fontánu pro Zuzanu, tak s ním si budeme povídat. Tak se moc těšíme a zítra na viděnou. Mějte se hezky, na shledanou. I'm gonna go.